se na to utkání strašně těším, vzhledem k tomu, že jsem hrála proti každý hráčce, tak vím jejich vlastně silné a slabé stránky, takže budu se snažit holkám co nejvíc poradit, jak na něm, protože i s některýma soupeřema jsme s Vezdemem odcházeli s plným počtem bodů, takže pár vlastně receptů na ně vím, jak bychom na něm mohli hrát. A samozřejmě vím, jak je to tady sledovaný, celkově ten zájem o ten ženský fotbal, ať už se jedná o nároďák, tak o kluby, že vlastně hrozně vzrostl a myslím si, že to jde fakt dobrým směrem a těším se na to, kam až to vlastně dojde, takže hlavně jenom pro nás, oni samozřejmě o nás ví, že už teďka hráváme docela dobře s těmi těžkými soupeřema, dokázali jsme, že remizovat s tou Amerikou, dokázali jsme remizovat s Holandskem, kdy jsme i měli vyhrát, takže oni ví, že nejsme úplně jednoduchý soupeř, že dokážeme potrápit i takhle silný soupeře, takže myslím, že se na nás dobře připraví a že nás rozhodně nepodcení. Zatím jsem jenom říkala pár jakoby poznatků, spíš doplňku k tomu, co nám trenéři, co si pro nás připravili, protože samozřejmě, když k tomu nebudeme přistupovat zodpovědně hned od začátku a neřekneme si úplně podrobnosti o těch hráčkách, tak asi těžko uspějeme, takže to jsem se jenom snažila trošku tam vypíchnout ty jejich silné přednosti těch hráček, aby jsme na to byli připraveni už psychicky. No tak oni se na nás těší, hlavně oni se samozřejmě těšili na tu Ameriku, ale celkově tak oni si to užívají, jsou čerství mistrně Evropy, takže ta tour pro ně, to je jako za odměnu, ví, že přesně na ně přijdou plný stadiony a oni chtějí ukázat, že právě jsou mistrně Evropy, takže ty se na ten zápas těší a já jenom doufám, že nepřijdu domů do mýho nového klubu jakoby s ostudou nebo prostě přijdu se vztyčenou hlavou, že jsme ten zápas odmakali a doufám, že i třeba nějaký ten bodík získáme. Já jsem si, že určitě hlavně, myslím si, že nebo mně se to ještě nepoštěstilo, abych hrála před tolika divákama, co mám já informace, tak už to je skoro téměř vyprodaný, asi chybí 100 lístků, takže myslím si, že to bude opravdu neskutečný zážitek a co vím, samozřejmě jsem tady byla na tom mistrovství Evropy, byla jsem i na tom stadionu v Brightonu, kdy hráli proti Španělsku a bylo to vyprodáno, takže přesně vím, jak to ta atmosféra bude vypadat. Ty diváci skandují, podporují ten tým, i když se jim nedaří, takže oni opravdu to mají jako 12. hráče, ty diváky tady, takže opravdu pro nás to bude neskutečný zážitek a určitě bude důležitý se s tím poprát, nebejt nervózní a čekat vlastně, čekat na svoji šanci a tu využít. Každý reprezentační zápas je pro mě to nejvíc, co může být, reprezentovat svoji zemi a když se to vlastně poštěstí v takovýhle atmosféře, tak je to asi, určitě to bude nejhezčí moment v mý kariéře zatím reprezentační. V Chelsea jsou jenom top hráčky a Chelsea je momentálně patří x let už v Anglii k tomu nejlepšímu klubu. Dokazuje to každou sezónu, kdy vlastně vyhrál několik titulů v řadě a opravdu každá tam hráčka je osobnost a neskutečně skvělá fotbalistka, takže samozřejmě každý trénink pro mě je náročný a je to hodně o tom se vlastně s tou náročností poprat a ukázat jim, že taky jsem dobrá fotbalistka. Všichni víme, že to zase jenom přátelák. Myslím si, že kdyby jsme měli v té kvalifikaci na buď na mistrovství světa nebo Evropy, tak by to asi trošku bylo jiný, ale další věc je ta, že my jsme teďka měli docela náročný program, takže jsme ani tolik to úplně neřešili. Jakoby nejvíc ten boom samozřejmě okolo reprezentace. Na té klubové sféře, tak tam to ještě tolik není. Co se týče, co já mám tu zkušenost, tak samozřejmě Chelsea tím, jak je velkoklub a jak to tam všechno funguje hlavně ty média fungují vlastně, dá se říct, na stejný báze jako tam ty mužský média, takže vlastně všichni fanoušci vědí, kde, kdy, jak hrajeme, takže už před stadionem, když přijíždíme ty 2 hodiny před tím zápasem, tak už tam jsou nastoupení fanoušci, chtějí autogramy, chtějí se s náma vyfotit. Po zápase tam zase, i když teďka jsme hráli v neskutečným zimě, tak tam prostě čekají i klidně další půl hodinu, což to tě hodiny na to, aby se prostě s námi mohli vyfotit. Takže tohle to jsou věci, které já jsem ještě doteď nezažila, zažíváme poprvé a moc si to užívám. No. Já jsem si, že právě největší síla v tom je, že jsou neskutečně dobrý tým. Co mám zprávy, tak oni ani když spolu byli 6 týdnů při tom mistrovství Evropy, tak ani si nelezli na nervy, prostě si to tam užívali, drželi za jeden provaz, což si musím říct, jako je neskutečný v ženském prostředí takhle to vlastně zvládat.
A takže asi to bude ta jejich právě největší výhoda. Samozřejmě mají neskutečnou trenérku, která je na to připravila, co teď vím, tak i dostala vlastně prodloužení smlouvy do roku 2027, což je další vlastně pro ní jakoby ocení ty práce a i jak se jí váží. A podle mě všichni za to tam budou rádi, takže ona je prostě dokáže na ten zápas neskutečně připravit a ví, co od nich čekat. Oni zase ty hráčky ví, co čekat od ní, takže myslím si, že tam to strašně funguje a každá z těch hráček má své dobré dny, má své špatné dny, tak my budeme doufat, že většina z nich bude mít zrovna ten špatný den. Samozřejmě jsem si strašně přála, hrozně jsem chtěla si proti něm zahrát a celkově si zahraje ještě v České republice. Trošku jsem se i radovala, že jsme je dostali, pak mi vlastně došlo, že je to ještě trošku jinak, že se to potom ještě nějak losuje dál, což mě trošku mrzelo, ale myslím si, že pro ně dostali skoro tu nejpřijatelnější skupinu, co mohli dostat, dá se říct. Mají tam podle mě šanci na to postoupit, když se na to dobře připraví a všechno se jim sedne. Já jim budu to moc držet palce a furt budu doufat, že doufám, že my postoupíme a že oni a ještě třeba je dostaneme.